Jede. Trošku víc toho plynu. Víc, ať to neštípne. Víc plynu. Tam to cvaká, víš, ta spojka. Ať se nám to neroztrhne, hernej. To se musí doladit nějak. Ta spojka. Spojka. No, tam v rohu vmlátí ta spojka. A teda, co? No? Ono při mlácení to mělo větší točky, to je samo. A už to stačí to mlát. Jo, na ukázku, a to může chytnout? Nebo to chci nechat protočit? Dobrý, ještě to vemu z té strany.